čemu se ještě musíme dostat, to je vyloučení Oscara. V samotném závěru utkání hlavička do Rahmaniho v posledních momentech celého zápasu. Překvapilo tě to? Ty jsi tam taky u toho byl? No, já to neviděl. Já tam právě nebyl. Teď to vidím. No. To udělal Zidane jo. No, my jsme mu to říkali. Ve finále mistrovství světa. Materazzi mu. Ale já to nechápal. Já jsem byl s prvým u toho rohového praporku a my jsme na sebe koukali. Říkám, proč to dělat, je konec. A řekl bys to do něj? Je takový? Není. No, ale jako je to divočák, jako umí trošku jako taky vyprovokovat. No dobrý, tak nám tohle je všechno hezký. Co se tam stalo? Potřebujeme vidět. To znamená, on mu nadal... V šatně? Nebo? Ne, proč mu to udělal? Já byl za Adama. No ne, na hřišti, ale pak v kabině jste se nebavili, nebo jste už jenom slavili, jo? No vlastně to jsme slavili. Ne, tak tam muselo něco dojít, jo? Tak musel mu něco říct, jo? Zidane prostě, no, to mu řekli. Hele, tady seš nad ním nakloněnej, nad Rahmanim, co mu říkáš teď? Až stává. No. Když to nebolelo. No, ale já jsem to fakt neviděl, já jsem si myslel, že se nějak ohnal, nebo něco, já jsem v rohu. Aha, ty seš tam. Teďka tam musel něco proběhnout slovního, podle mě. Ale přišla Zidanovka. Zidanovka, jasná červená, že jo? Jo, jasná, určitě. No ale škoda teda pro celou Slávy, protože ten trest si myslím, že může být přísný, že to bude jako nemůže, třeba 3-4 zápasy. Nemůžeš dát někomu hlavičku, to prostě nejde. Nende, říkáš ty. Nende. No, na fotbale to nende. No, u vás je to normální. Ne. Vy si ještě dáte o mantinel. No, a pak uděláte jenom tak zítra na kafe. Ne, byl to zkrat a v této souvislosti žasnu nad tím, že třeba Jan Bořil dostal žlutou až v 94. minutě, čili i on se musel velmi ovládat a pracovat na sobě. Jo, tak Beřa má za sebou fantastickou cestu, fantastickou kariéru, má jako fakt klobouk dolů před ním, jak hraje. Teďka má opravdu fazonu jako kráva, takže jako v jeho letech, jak už říkal tady Patrik, prostě to je neuvěřitelné. Jako asi každý, kdo se na něho dívá, má třeba tolik let, co on, tak si říká, že to snad ani není možné.